A tohle to je Kuba Roustípek z Děčína, který je mistr jednokolka. A jen zatleskejte, určitě si to zaslouží, jak sám říkal, přijal někde z Kanady. S obrovským úspěchem několik medailí získal. Dobrý! Jak vidíte, taky umím jezdit po jednom kole, ale nevydržím samozřejmě tak dlouho jako Kuba. Tak výborně, Kuba, je to tvoje. Otočka o 180 stupňů, jedna a druhá. Tak odpustíme i na kole, jsou dvě varianty samozřejmě. I takhle se dá otáčet. Dneska nikdo. Tak nic. Ale jeden. Tak dáme. Lehká otočka, lehká není. A Kuba. Co to bude tentokrát? Já tuším. Wow! Krásná práce. Tak tohle neudělám, promiň. Já si dám radši otočku 360 stupňů.